Čau, tady Alpská šlapka, já se neupatí Vysokých Taur, vedle mě je Glosgotner Alpenstraße. No a dneska si dáme krátkou takovou zavolovací trasu, nenáročnou, pohodička, romantika. Začneme asi 200 metrů asfaltem, pak už jenom šotolina, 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 kopec, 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 menší kopec, sjezd, výjezd dolů, trailem dolů, pak sjezd a zase se tady vrátím podél Glosgotner Alpenstraße. Čau. Čau, takže já už jsem dole u Almu, tamhle je pěšina, pěkný trailík, který jsem to pak vzal dolů. Tady máme Alm. No a pěšinou do Bruku a de facto, nebo tady tou šotolinou do Bruku a už jsme zase dole. Tak já už jsem zpět, tady jsem vystartoval a odsud jsem přijel podél Glosgotner Alpenstraße. Takže cesta vedla tam a tam. Okruh příjemný, nenáročný, pohodička, zavlečka na šotolině. Zavluzar.